Hygiena je v kuchyni naprostý základ. Víc než polovinu času kuchař stráví tím, že něco otírá, omejvá, takže to je fakt základ a je potřeba mít systém. Nám se tohle osvědčilo i na soutěži v Singapuru, kde jsme uspěli, a to byl zase jeden z těch střípků do té úspěšné mozaiky, mít kvalitně zvládnutý hygienický systém. S národním týmem jsme se zúčastnili vlastně soutěže Singapuru. Je to vlastně takový mistrovství světa ve vaření, kde celý týden na veletrhu o gastronomii vaříme, soutěžíme, máme různé úkoly, máme různé kategorie a tam vlastně potom zjde nějaký vítěz a my jsme to prostě letos vyhráli. Museli jsme během hodiny složit 3 chorový menu ze surovin, které tam asi před nás předložili. Byla to vlastně nová zkušenost. A byl tam třeba takový špek, kdy jsme tam dostali 50 gramů soli, museli jsme uvařit vlastně 80 porcí, což vlastně 50 gramů soli je opravdu směšně, ale dalo se to, no, bylo to extrém a to byla taková velká výzva. K vaření jsem se dostal asi tím, že jsem v nějakých 13 letech, 12 letech a tak koukal na pořad Mňam Prima Vařečka, tenkrát se ten pořad myslím, že tak jmenoval a mě to asi nějakým způsobem začalo bavit, koukat na to a tím jsem asi začal vařit. Tak první kroky kuchaře samozřejmě vedou k řezu, jo? Bez pochyby to nejde, tam se prostě začíná kariéra. Od řezu se kouká do kuchyně, takže bez uklízení žádný kuchař neexistuje. V kuchyni musí být vypíglováno a se říká, když máš uklizenou kuchyň, tak máš uklizenou i hlavu.